tam přizám. Ty sklepy, kde ty sklepy, rozumíte, to si úplně představil. No, aby to otýkalo, ne? Taká široký, jako je to vůbec. Jeden malinký dům. Jeden taky nejmenší dům. Ještě ne. U vás si nezvykne, je 14 let. Pro psa není. To není jako pozdor. No jo, to chvilku trvá. Tam? Tam se... Já jsem měl plně hampata, že jsem nekrepil. A vy jste viděli, kolik... A tam, kde já jsem šla. Dobrá. Já jsem se všichni budou dostat, že jsem půl dobrá. No, dobře. A čokoládu taky nemůže. Čokoládu, jo. No, to tu mají. Mají čokoládu. Jo.